Většinou u těch dětí, selže spíš dýchání. Kdo má nějaký cizí dřevě. A tím, jak já na toho člověka dejknu, to dítě, tak mu třeba část toho, co mě to moc má posunout, to zvíří více a ta dlouhou pomůže pořád dýchat. Samozřejmě pak mu to ve nemocnici pomoci za toho stupě, mu to vyhledá. Tak, začneme znovu.